Tak já vás tady vítám na předvánočním semináři filozofických problémů fyziky. Dneska jsme se dostali k takovému tématu, které je opravdu na pomezí mezi matematikou a filozofií, a to je právě otázka neúplnosti matematiky a s tím spojenými věci. Chtěl bych tady přivítat profesora Pudláka. Zase krátká historie z jeho světočáry, tak je to absolvent matematicko-fyzikální fakulty, nicméně jeho potom domovská instituce po dlouhá léta je Matematický ústav Akademie věd, i když přednášel i u nás na fakultě. Během své kariéry absolvoval několik stáží v zahraničí, zmíním například Institute of Advanced Studies v Princetonu, obdržel Humboldtovo stipendium na univerzitě v Dortmundu, byl na Max Planck Institute of Mathematics v Bonnu a tak dále. V oblast výzkumu je ta logika, otázka teorie důkazů, teorie složitosti a potom to, co se nazývá computer science, a z této oblasti, kdy zase opět výpočetní složitost, v této oblasti obdržel v roce 2017 i cenu Neuron za přínos světové vědě. Čili já tady vítám profesora Pudláka a předávám mu slovo. Děkuju. Jsem rád, že můžu přednášet pro tak velké publikum. Jsem dlouho nepřednášel pro tolik studentů. Většinou, když mám svůj speciální kurz, tak jsem rád, když tam přijdou čtyři. Takže to je... Doufám, že tady jste jako ze skutečného zájmu, ne, protože to musíte absolvovat. Tak já jsem si připravil nějaké takové povídání, nebude tam... moc matematiky, ani moc filozofie v podstatě a fyzika žádná skoro. Tady je přehled toho, co bych chtěl tady říci. Něco málo o formalizaci matematiky, ale skutečně minimálně. Gödelovu větu o neúplnosti. Potom něco z teorie množin, protože to souvisí s otázkou neúplnosti a konzistence. Pak se zmíním, jaké jsou způsoby, jak se různí matematici vypořádávají s problémem konzistence. Zmíním taky jednoho science fiction autora a pak řeknu něco o Riemannově hypotéze, což teď jako není jasné, proč bych o ní měl mluvit, ale vyplyne to potom z té přednášky a nakonec bych položil nějaké otázky, které jsou teda na pomezí matematiky a fyziky, ale jsou to takové spekulativní věci. Ale předpokládám, že tenhle ten seminář je zaměřený více filozoficky, takže si můžeme dovolit pokládat takové otázky anebo se ptát nebo prezentovat věci, které nejsou zcela rigorózně dokázané. Tak první otázka je, proč je vůbec potřeba matematiku nějak formalizovat. Matematika se vyvíjela už v podstatě několik tisíciletí a vyvíjela se úspěšně a proč je teda potřeba nějakou důkladnější formalizaci, než je běžný kalkulus, jako běžné označení a tak dále. Důvod je, že potřeba vědět, jaké se používají předpoklady. Tohle to se dlouho opomíjelo a potom až jako v tom, řekněme, 18. 19. století lidi přišli na to, že je potřeba přesně říct, jaké předpoklady se používají. Protože docházelo k takovým věcem, že když se něco bralo velice jenom intuitivně, tak to dávalo paradoxní výsledky. Třeba sčítání řad, když máme řadu 1 minus 1 plus 1 minus 1 a tak dále. Když se na to budeme dívat naivně, tak můžeme to spárovat
dva následující počínají s prvním a tím dostaneme nulu, anebo to můžeme spárovat, že první necháme a potom ty další dostaneme jedničku. Takže takovéto příklady se množily a lidi přišli na to, že se to musí formalizovat a třeba to vedlo k tomu, že se přesně formalizovalo, co je to limita, co je to derivace a potom dál se to rozvíjelo ještě směrem třeba na otázky míry a podobně. Když ta formalizace pokračovala, tak potom se objevil pojem množiny, který se ukázal jako pojem, který, pomocí kterého můžeme vlastně všechno sformalizovat. Ale záhy se našly paradoxy v teorii množin. To je ta známá Russellova množina, matematika a filozofa Bertranda Russella, množina všech množin, které neobsahují sami sebe. Tato množina je paradoxní, protože nemůžete rozhodnout, zda je prvkem sama sebe nebo není. Vede to ke sporu. Čili předpoklad existence té množiny vede ke sporu. My ji můžeme takto napsat, ale nedává to smysl. Potom vznikla taky otázka, co vlastně je matematický důkaz, protože taková zajímavá věc, když přijdete na matfiz, tak ve fyzice vás tolik nenutí dokazovat, ale v matematice předpokládají, že víte, co je to matematický důkaz. A dají vám něco dokázat nebo vám předvedou nějaký důkaz, ale nikdo neřekne, co jsou logická pravidla, co jsou axiomy. To je nějak jako přirozená věc a není to potřeba, ale když dochází k paradoxům, tak je potřeba i tohleto sformalizovat. A to se stalo na konci 19. a 20. století, kdy se začal používat axiomatický přístup po vzoru Euklidových základů. Nevím, kolik toho víte o Euklidových základech, ale to je kniha, o které se říká, že byla druhá nejvydávanější po Bibli, protože z této knihy se lidi učili matematiku a geometrii až do asi 19. století. Co je na tom pozoruhodné je, že Euklides přišel s tím, že skutečně začal se základními předpoklady a z těchto předpokladů dokazoval potom všechny věty. Ty předpoklady se jmenovaly různě, já už se nepamatuju, jako základní princip anebo axiom, ale v podstatě v tom není rozdíl. Jednalo se o to, že některá tvrzení evidentní vezmeme jako axiomy a z nich budeme všechno odvozovat potom dále. Tak to byl takový vzor, jak by se měly věci formalizovat. V 19. století potom se začaly dělat axiomatické formalizace různých teorií, jako říct, co je to grupa třeba, nebo jiné struktury, ale speciálně teda taky třeba, co jsou to přirozená čísla. V tomhletom ohledu byli průkopníci Richard Dedekind a Giuseppe Peano, kteří přišli s jakousi axiomatizací přirozených čísel. Ovšem nebyla to axiomatizace tak, jak si to představujeme dneska, protože používali intuitivní pojem množiny. David Hilbert, jeden z největších matematiků konce 19. a začátku 20. století, ten se zabýval axiomatizací geometrii. Proč bylo potřeba axiomatizovat geometrii, když to udělal Euklid? No, Euklid to neudělal úplně přesně a Hilbert to udělal jako úplně formálně. To, co byl důležitý bod
ve vývoji byl objev teorie množin, což byla víceméně práce Georga Cantora. Jak jsem říkal, ukázalo se, že když budeme mít množiny, tak můžeme potom definovat jiné struktury a když budeme mít formalizovaný pojem množiny, tak budeme mít vlastně formalizované všechno. Ale Cantor množiny nebral jako axiomatický systém, on bral množiny jako jakýkoliv jiný matematický pojem. Něco, co prostě existuje, jako existují přirozená čísla, tak on si představoval, že takto existují množiny a studoval, co o množinách platí. Axiomatizace přišla teprve později a to bylo právě díky tomu, že se tam objevily ty paradoxy, jako paradox, který jsem ukazoval. V tomhletom směru Bertrand Russell a spolu i s Whiteheadem měli významnou práci Principia Mathematica, ale potom Russell rozvíjel jakýsi typ teorie množin, kterému říkal teorie typů, protože to bylo stratifikované do různých typů množin. Klíčový byl ale přínos Ernesta Zermela, který si vzal teorii množin tak, jak si to představoval Cantor a pokusil se formulovat principy, které se používají tak, aby se nedošlo ke sporu. A ten princip, který tam využíval, bylo, že my budujeme množiny ze zdola. Že nemůžeme najednou říct něco o všech množinách. To vede ke sporu, jako množina všech množin, nebo množina všech množin, které neobsahují samé sebe a tak dále. Takže on sformuloval několik principů, jak se můžou nové množiny definovat, když máme nějaké množiny. A předložil takovou tu teorii, ale nebyla to zase úplně formální teorie, protože Zermelo to bral jenom čistě jako, že sformalizoval základní principy. Později, když se začala používat logika, se formalizovala logika, to bylo vlastně až taky začátkem 20. století, tak se tento systém dal sformalizovat úplně jako axiomatický systém plus logika. K tomu přispěl ještě Abraham Frankl, který tam přidal jeden axiom, kterým se ta teorie podstatně zesílila. A toto bylo přijato za standard. A říká se tomu Zermelo-Franklová teorie množin. Označuje se to ZFC. To C je tam kvůli axiomu výběru. C je pro choice, takže ZF jsou iniciály jmén a to C není iniciála jména. No ale kdo nám zaručí, že tato teorie není sporná? Co když to dopadne stejně jako s tou intuitivní teorií množin Cantora, která se ukázala být sporná? Ono to tak úplně nebylo. Cantor si byl vědom toho sporu a říkal sám, že se nesmí používat moc velké množiny, ale nikdy to neřekl úplně přesně. V každém případě ale se tím odstranili možné paradoxy, které byly známy, ale nikdo nemohl zaručit, že to není sporné, že se nenajdou jiné paradoxy. Jakmile máme nějaký paradox, to je taková podstatná věc, kterou bychom si měli říct úplně na začátku. Když se dokáže A a anon A, tak z toho logicky plyne všechno. Protože ze sporu plyne jakékoliv tvrzení. A potom každá teorie taková je k ničemu, protože v ní se dokáže všechno.
a nemůžeme ji použít na to, abychom odlišili, co je pravdivé a co není. Říká se tomu latinsky ex falso quod libet, z nepravdy cokoliv. Reakce na tento problém byla určitá filozofie, nebo spíš přístup k matematice, který se nazývá intuicionismus, který propagoval zejména Brouwer. To byl holandský matematik, který dokázal i hluboké věci, než se začal zcela zabývat intuicionismem. Dokázal třeba větu o pevném bodu. A jeho přístup byl velice radikální. Byl zásadně proti formalizaci. Tvrdil, že se na matematiku musíme dívat jinak, že to není něco, čím bychom popisovali nějaký svět anebo nějaký formální systém, ale že matematika je to, co lidi konstruují ve svých hlavách, ve svých mozcích. Takže matematika studuje mentální konstrukce. Další princip, který v intuicionismu prosazoval, je, že musíme použít jinou logiku. Nemůžeme používat stejnou logiku, kterou používáme pro uvažování o konečných strukturách, tak nemůžeme stejnou logiku používat pro nekonečné struktury. Bylo to tím, že si myslel, že ty paradoxy právě vznikají tím, že se používá špatná logika. Odmítal, jak jsem říkal, formalizaci a říkal, že základní matematické pojmy se nemusí definovat, protože lidé o nich mají přirozenou intuici. To je věc, která se nedá zcela vyloučit, protože když si vezmete třeba přirozená čísla, tak můžete i někomu, kdo není matematik nebo fyzik, vysvětlit princip matematické indukce, že když něco platí pro jedničku a když platí pro n, tak platí pro n plus 1, takže platí pro všechna čísla, tak to každý pochopí a přijme to jako pravdivý princip, čili nějaká intuice je o přirozených číslech. A dokonce tvrdil, že když se budeme snažit udělat formální systémy, tak se nám to nemůže z zásady podařit, protože formální systémy jsou něco jiného. Co je ta intuicionistická logika? Nebudu zabíhat do detailů, ale dvě základní věci tam jsou. To je, že nesmíme používat důkazy sporem a že když dokazujeme existenci něčeho, tak musíme ten objekt, o kterém tvrdíme, že existuje, tak ho musíme sestrojit. To souvisí, ty dvě věci souvisí se sebou, protože jako někdy se dá dokázat existence tím způsobem, že dokážeme, že když by něco neexistovalo, tak to vede ke sporu. Takže z toho důvodu tyhle ty věci jsou zakázané. A tohle to byla reakce nejenom na paradoxy v teorii množin, ale byla to reakce na to, že takové nekonstruktivní důkazy se objevily koncem 19. století. A zejména zapůsobil jeden výsledek Davida Hilberta, kde dokázal konečnost invariantu pro n-formy a dokázal to tím způsobem, že nedal žádný a priori odhad na to, kolik těch invariantů je. Dokázal prostě jenom, že takové číslo existuje, aniž by řekl, jaké to číslo je.
No a v tom světle těch paradoxů se zdálo, že by tyhle ty nekonstruktivní důkazy mohly být zdrojem dalších paradoxů. Byla to jakási kontroverze mezi Brauerem a Hilbertem, protože Hilbert se proti tomuto přístupu velice bouřil. On říkal, že nemáme právo nějak omezovat metody nebo pojmy, které matematika zavedla, pokud vedou k tomu, že dostáváme správné výsledky. Místo toho navrhoval jiný přístup, jak se vypořádat s paradoxy. Říká se tomu Hilbertův program. On to možná nikdy neformuloval úplně přesně, jakoby, že by řekl jeden první bod, druhý bod, ale tady tento citát, který mám, tak zhruba odpovídá tomu, jak to myslel. Ty základní dva body jsou, že je potřeba formalizovat základní matematické pojmy, čím se míní to, že se udělají axiomatické teorie pro teorii čísel nebo pro nějaké části teorie množin nebo možná pro celou teorii množin. A za prvé, a s tím, že ty teorie nám popíšou tu strukturu úplně. Třeba pro přirozená čísla chtěl dostat systém axiomů, takový, z kterých by se dala odvodit všechna pravdivá tvrzení o přirozených číslech. A potom, jako druhou část, dokážeme, že ty teorie jsou bezesporné. A jak to dokážeme? On si uvědomil důležitou věc, protože jak byla formalizovaná logika, tak důkaz se dal říct přesně jako jakási konečná struktura, nebo spíše, že důkazy jsou určité posloupnosti, které splňují určitá pravidla. Čili jsou to konečné objekty, přesně popsané, co je důkaz a co není. A jako takové konečné objekty, tak se zdálo, že je to čistě kombinatorická věc. Podíváme se na to a uvidíme, jako které z těchto se tam vyskytují, které se nevyskytují, a podíváme se, jestli mezi nima je spor. Takže zdálo se to jako zcela přirozené a že je to jenom otázka jako dostatečné o množství práce a nápadu dokázat, že tyto teorie jsou bezesporné. Tady bych řekl ještě, že on právě byl ten, kdo přišel s tím pojmem teorie důkazů. Že budeme studovat důkazy a tuhle tu teorii skutečně rozvíjel a tím se dosáhlo toho, že logika byla přesně formalizovaná. Tady je ten termín logika prvního řádu, to je trošku historický termín, ale to je prostě ta nejzákladnější logika. Dřív se předpokládalo, že budou nějaké logiky vyššího řádu, ale ty se nedají formalizovat. To, co se dá formalizovat, je logika prvního řádu a z toho se jenom vychází. Já nebudu vysvětlovat, jak se formalizuje logika. Pro nás, co je důležité, je jenom, jaký je výsledek. Výsledek je takový, že přesně definujeme konečné posloupnosti, které odpovídají důkazům nebo odvozením. A ta podmínka na to, že ty posloupnosti jsou správné, je algoritmicky
rozhodnutelná. No dneska bychom chtěli nejenom, aby to bylo algoritmicky rozhodnutelné, ale aby to bylo rozhodnutelné efektivně, řekněme, v polynomiálním čase, abychom to skutečně mohli ověřit, když nám někdo předloží důkaz pomocí nějakého, buď to uděláme sami, nebo pokud ten důkaz bude dlouhý, tak to ověříme na počítači. Takže toto je formalizace a k tomuto se potom vztahují ty další výsledky, což jsou Gödelovy věty. Kurt Gödel byl brněnský rodák, který odjel studovat do Vídně a tam taky se habilitoval a udělal nejdůležitější výsledky. Potom před válkou se odstěhoval do Spojených států a působil v Institute for Advanced Studies v Princetonu. Dokázal několik věcí. On dokázal, to tady zmíním jenom okrajově, že logika je úplná, ale to, co se týká problému spornosti a úplnosti, to jsou tyto dvě věty. Ta první věta je, že pro každou teorii, která je bezesporná a dostatečně silná, se dá sestrojit sentence gamma t, která je pravdivá, ale nedokazatelná. Sentence to je formule, která je buď pravdivá nebo nepravdivá. To znamená, nemá nějaké volné proměny, protože když máme nějakou formuli s volnou proměnou, tak její pravdivost závisí na tom, co ta proměna označuje. Takže tohle to je, co se v logice tomu říká sentence, respektive v hantýrce české měli bychom říkat věty, ale abychom přeložili anglické slovo sentence, ale tohle, takhle se to používá. Tak touhletou větou ukázal Gödel, že ta první věc, kterou chtěl Hilbert dosáhnout, to znamená najít axiomatizace základních teorií, speciálně teorie čísel, aritmetiky, takže je nedosažitelná. Protože jakýkoliv uděláme formální systém, to nemusí být jenom teorie, ale kdyby to bylo založeno na nějakých jiných principech, které jsou verifikovatelné, tak vždycky tam bude nějaké tvrzení, které nebude možno v tomto systému odvodit. Ta druhá věta se týká potom problému konzistence. On ukázal, že bezespornost teorie té se nedá dokázat v té, ale v podstatě tam jde o to, že tu sentenci, kterou se strojil, když ji interpretujeme vhodně, tak ona říká, že to je bezesporná. Takže to je, když ta teorie je bezesporná, tak ta sentence je pravdivá, ale není dokazatelná v té teorii. A tohleto, tímhletím vznikl velký problém. Tím vznikl problém, že my nemůžeme nějak redukovat problém konzistence na nějaké jednoduché základní principy. Protože tak, jak lidi, když to čtou tu druhou větu, tak říkají, to je nějaká samovstažnost, teorie nedokazuje svoji bezespornost. To je pravda, ale co je důležité, je to, že když nedokazuje svoji bezespornost, tak nemůže dokázat ani bezespornost jakékoliv teorie, která je větší než ona. Protože taková teorie je pravděpodobně může být
spíše sporná než ta základní. A ta představa Hilbertova byla, že se použijí nějaké finitní prostředky na to, aby se dokázala bezespornost například teorie množin. To znamená, chtěli bychom nějakou teorii, která by se týkala třeba jenom konečných množin nebo přirozených čísel, a abychom dokázali v této teorii, to znamená v něčem, co věříme, že nějak jako reálně existuje, je bezesporné, abychom dokázali něco o nekonečných množinách. Tak to nejde, protože taková finitní teorie, kterou bychom chtěli použít na důkaz konzistence, sama dokonce nedokáže ani svoji konzistenci, natož nějakých silnějších. Tak tady je to napsáno jako důsledek, že například z základních principů teorie čísel a konečné kombinatoriky nemůžeme dokázat bezespornost teorie množin. Tím vznikly teda dva zásadní problémy, a to je, jak se vypořádat s neúplností a jak se vypořádat s bezesporností. Protože ty věty ukazují, že není nějaký jednoduchý způsob, není způsob, jak řekněme doplňovat axiomy k teorii, abychom dostali všechna tvrzení. To je možná věc, kterou bych tady měl vysvětlit, protože když si vezmeme třeba nějakou teorii pro aritmetiku, a teď dobře, Gödelova věta říká, že není úplná, ale řekněme, že budeme mít nějaký způsob, jak k ní budeme přidávat další axiomy, takže když budeme něco potřebovat dokázat, tak najdeme nějaký axiom, nakonec kterého to dokážeme. Tak proto jsem mluvil o těch formálních systémech, že to nemusí být jenom teorie, ale jakýkoliv formální systém. Protože když bychom měli nějakou takovouhle efektivní proceduru přidávání axiomu, tak ji můžeme vlastně vzít jako formální systém. A ta věta o neúplnosti platí pro všechny formální systémy, i pro takovýto. Čili jakmile budeme mít nějakou proceduru, jak přidávat axiomy, tak bude existovat zase nějaká sentence, která se nebude dát dokázat. Takže je to skutečně velký problém. No a s tou bezesporností to je podobné. Prostě není žádný způsob, jak bychom mohli dokázat bezespornost. Musíme prostě věřit něčemu, že bezesporné používat to, nebo najít si nějaké jiné důvody, ale k tomu se dostaneme. A navíc tyhle ty věci jdou proti sobě. Čím více axiomů přijmeme, tak tím větší nebezpečí sporu dostáváme. Dobře, tak ale přece jenom zkusme teda nějaké axiomy přidávat, ale kde máme vzít ty nové axiomy? To je taky otázka, to je taky není jasné. I když se smíříme s tím, že jako nikdy to neuděláme úplnou teorii aritmetiky nebo teorii množin, tak by bylo dobré nějaké axiomy přidávat, abychom věděli, že aspoň nějakým způsobem pokračujeme, že tu teorii zúplňujeme. Ale kde je máme vzít? No otázka je, jestli jako vůbec, ale je to problém, jestli ta neúplnost se týká skutečných matematických problémů. Možná je to nějaká jako okrajová záležitost a netýká se to těch problémů, které skutečně řešíme v matematice. Takže takové otázky nastávají. Tak tady je příklad diofantických rovnic. Diofantické rovnice, to jsou aritmetické rovnice s celými čísly. To znamená, ta rovnice je definovaná pomocí aritmetických operací a celých čísel a navíc hledáme řešení jenom v oblasti celých čísel nebo případně přirozených čísel. Tak jistě znáte slavnou Fermatovu větu, která
kterou Fermat nedokázala, ale dokázal ji Andrew Wiles. Tohle je jeden speciální případ. Ty případy pro malé exponenty, ty se dají dokázat elementárně, ale lehké je dokázat třeba x na čtvrtou plus y na čtvrtou, že se nerovná z 1 čtvrtou, pokud jsou ta čísla větší nebo rovná než jedné. Pro exponent 3 je to trošku těžší, ale pořád je to elementární. Tak to je typ diofantických rovnic a ten název pochází od řeckého matematika Diofanta, který se takovými rovnicemi zabýval ve starověku. No, ale jak to souvisí s neúplností? Souvisí to tak, že my můžeme, když někdo nebude spokojen s tou Gödelovou sentencí, řekne, tohle to je něco, co mluví o důkazech a není to zajímavé. My můžeme skutečně to vzít a přepsat to jako diofantickou rovnici a potom ta sentence bude prostě říkat, že určitá diofantická rovnice nemá řešení. Například můžeme si vzít Cermelo-Frenklovu teorii a napsat diofantickou rovnici, o které Cermelo-Frenklova teorie nebude moc dokázat, že nemá řešení. No, to je sice pravda, ale kdybyste šli s tou rovnici za někým, kdo se zabývá teorií čísel, tak vás pošle do háje a řekne, že takovými rovnicemi se nikdo nezabývá a on se tím taky nebude zabývat, protože to je prostě nějaká změť symbolů a teorie, které nás zajímá, rovnice, které nás zajímají, jsou nějaké pěkné rovnice. Ale fakt je, že je to ukázka toho, že naše metody jsou omezené, že nemáme možnost, jak rozhodnout ty diofantické rovnice. Čili co se týče aritmetiky, tak tam se neúplnost neprojevuje úplně tak názorně. Jsou sice nějaké konstrukce, ale ty se týkají spíš kombinatoriky a věcí, které se týkají nějakého velkého růstu. No, v teorii čísel je taky takový pěkný problém, ale to by nás jako zavedlo možná moc daleko. Takže se podívejme na teorii množin. V teorii množin ta situace je jiná. Tam jsou problémy, tam jsou tvrzení, o kterých bychom rádi věděli, jestli platí nebo ne, ale nejsme to schopni dokázat z axiomu Cermelo-Frenklovy teorie množin. Než se k tomu dostanu, tak zmíním něco, co možná jako fyzici, k čemu se moc nedostanete. Existuje teorie nekonečných kardinálních čísel. Kardinální se jim říká proto, to je pojem z lingvistiky vlastně, to kardinální čísla jsou ty, které říkají počet, jako 5. A pak jsou ordinální čísla, které říkají, kolikáté to je, například 5. Takže kardinální čísla říkají, jaká je mohutnost množiny, a v Cermelo-Frenklově teorii množin těch kardinálních čísel je velké množství a jsou v určitém smyslu hrozně velká. Kardinální čísla můžeme očíslovat právě ordinálními čísly, můžeme si vzít nejmenší nekonečné kardinální číslo, to je mohutnost přirozených čísel. A potom alef 1 je další, to znamená něco, co má větší mohutnost.
ale mezi tím není nic jiného. Pak následuje Alef 2 a tak dále. Ty kardinální čísla jsou dobře uspořádaná, to znamená, nejsou tam jako nějaké posloupnosti kardinálních velikostí, které by šly dolů, můžou jít jenom nahoru. No, tak můžeme pokračovat, hledat stále větší a větší a potom můžeme najít ještě něco, co je zatím, to je alef omega. To znamená, to je první kardinální číslo, které je za všemi těmi, ke kterým se dostaneme jenom tímhletím jednoduchým zvětšováním. A pak můžeme pokračovat dál, ale můžeme vytvořit jako skutečně veliká čísla, protože například si můžeme vzít první nespočetné ordinální číslo, to je omega 1, to je ordinální číslo, které má mohutnost alef 1. A k tomu si můžeme vzít kardinální číslo s tímto indexem. Tohleto kardinální číslo je samozřejmě daleko, daleko za tím alef 1, protože to říká, že těchto indexů je tady alef 1. A tak dále. Tak to je zajímavá teorie sama o sobě. Ale Cantor hned narazil na problém, a to, že bychom rádi věděli, jaká je mohutnost reálných čísel, protože to, co my studujeme, jsou přirozená čísla, potom reálná čísla, a tak když studujeme aritmetiku kardinálních čísel, tak to je zásadní věc vědět, jako kde v této hierarchii se objevuje mohutnost reálných čísel. Tak on dokázal, že je jich víc, což je samo o sobě zajímavé, ale nevěděl, jaká je mohutnost, a vyslovil hypotézu, že to bude teda to první kardinální číslo, které je větší než alef 0, to znamená první nespočetné kardinální číslo. A tomu se říká hypotéza kontinua, protože reálným číslům se někdy říká kontinuum, tak je to hypotéza, že kontinuum má mohutnost jenom alef 1, to znamená další kardinální číslo za alef 0. Toto byl dlouho otevřený problém. Gödel nejdřív dokázal, že je konzistentní předpokládat, že 2 na alef 0 se rovná alef 1. A potom až v 60. letech Paul Cohen dokázal, že je konzistentní předpokládat, že i to, že je to větší. To znamená, že se toto tvrzení nedá rozhodnout v teorii Cermelo-Franklově. A to je jako docela zásadní věc. Takže jak řešit neúplnost teorie množin? Gödel přišel s tímto programem ještě než byla dokázána nezávislost hypotézy kontinua, protože věděl, že teorie množin je neúplná, že každá teorie je neúplná, a chtěl teda řešit problém neúplnosti tím, že se budou hledat nové vyšší typy nekonečna. A v té době už byl ten pojem velkého kardinálu, což jsem ještě nevysvětlil, tak tady říká, že co je velký kardinál, se vlastně nedá definovat, ale je možné, nebo není nemožné pro takový pojem dokázat nějakou větu o úplnosti v tom smyslu, že jakoukoliv větu v teorii množin rozhodneme tím, že přijmeme
nějaký axiom o velkých kardinálních číslech. Tak co jsou velká kardinální čísla? To je jako technický pojem, ale jenom intuitivní, jak tady píše Gödel. Velké kardinální číslo je takové, které zavádí nový typ nekonečna. Je podstatně větší než, řekněme, dosud studované. Když někdo přijde s nějakým takovým axiomem, tak musí ukázat, že je větší než, jako, než ty, které byly studované. Nedá se z nich nějak jako odvodit existence takového čísla. Musí to být nějaký úplně nový princip, který zavádí něco, co musí být velmi velké. Je těžké něco o tom říct přesně, lepší asi udělat příklad. Tak ty velké kardinální čísla mají vždycky nějaké názvy. Jedno z takových čísel se jmenuje měřitelné kardinální číslo. A to je jako velmi velké kardinální číslo, pod ním bylo definováno mnoho menších a dlouho se předpokládalo, že to je sporný předpoklad, že takové číslo nemůže existovat a byly nějaké pokusy, ale ukázalo se, že ty důkazy byly špatně, takže to přežilo a zdá se, že je konzistentní. Tak je to takové kardinální číslo, že na množině velikosti kappa, to kappa je takové číslo, že existuje netriviální nula, jedničková kappa aditivní míra. Já jsem tady napsal menší nebo rovno než kappa, ale ve skutečnosti se říká kappa aditivní a to nerovnítko se tam nepíše, ale míní se tím, že to platí pro každé kardinální číslo menší než kappa, že můžeme udělat sumu těch měr a dostaneme míru sumy, pokud jsou disjunktní. Tady je trošku takové nepříjemné, když to má člověk propagovat, tento pojem je, že je to nula jedničková míra. My si míru představujeme vždycky reálnou, že dává nějaké reálné číslo. Tak to je taková technická věc, ale jsou i takzvané reálně měřitelné kardinální čísla, ale do toho se nechci pouštět. Tady ještě předpoklad, že je to větší než alef nula. A ten důvod je, že když si vezmeme alef nula, to znamená spočetnou množinu, tak tam máme alef nula aditivní míru, netriviální. Já nejdřív řeknu, co je triviální míra. Triviální míra je taková, která je dána jedním prvkem. A řekneme, že míra je jedna pro množinu, když ten prvek obsahuje, a nula, když ten prvek neobsahuje. To je velice jednoduchá míra a ta je aditivní ve všech kardinálních číslech, takže s tím není problém. Ale existují na přirozených číslech, existuje nula jedničková míra, která je konečně aditivní, to znamená v této terminologii alef nula aditivní a je netriviální. Říká se tomu taky ultrafiltry, je to důležitý pojem v matematice. Takže my máme kardinální číslo, na kterém existuje taková nula jedničková míra a teď ten princip, který se tady říká, je, že nejenom, že to alef nula má tuhletu vlastnost, ale existuje někde daleko nějaké obrovské číslo, které tu vlastnost má taky. To znamená, tuhletu jakoby vlastnost nekonečna můžeme pozorovat ještě někde dále. No k čemu takový kardinální číslo může být? Robert Solovej dokázal, že pokud
je konzistentní ten předpoklad, že existuje měřitelné kardinální číslo, tak potom bude konzistentní i tvrzení, že existuje rozšíření Lebesgueovy míry na všechny podmnožiny reálných čísel. Nevím, kolik jste toho měli o teorii míry, ale určitě jste slyšeli už Lebesgueův integrál a Lebesgueovu míru. A slyšeli jste, že jako ne všechno je měřitelné lebesgueovsky, že musíte prostě vždycky, když chcete aplikovat integrál nebo míru, tak musíte ověřit, že ta množina je lebesgueovsky měřitelná. A Lebesgueova míra je taková jakási maximální míra, kterou můžeme definovat na reálných číslech. Maximální v tom smyslu, že my chceme, aby ta míra se chovala rozumně, a to speciálně, aby byla invariantní, když posuneme tu množinu, protože my si představujeme, že míra množiny odpovídá tvaru množiny. Čili když se množina posune, tak by měla mít stejnou míru. No, tohleto tvrzení o konzistenci ovšem říká něco jiného. Říká, že existuje nějaké rozšíření té míry, ale to rozšíření určitě nemůže být translačně invariantní, protože to je věta od Vitaliho, že neexistuje rozšíření Lebesgueovy míry, které by bylo translačně invariantní. Teď tady je zvýrazněno zelenou barvou, je-li konzistentní, tak potom je také konzistentní to tvrzení. Takže tohle to neodpovídá přesně tomu, co Gödel chtěl. Gödel chtěl, když si vezmeme nějaký kardinální číslo, tak z něho bude plynout, že něco platí. Čili ideálně v tomto případě bychom chtěli, že když máme to kardinální číslo, tak potom umíme dokázat, že se dá rozšířit Lebesgueova míra. To takhle úplně není. Platí jenom to, že když tohle je konzistentní s teorií množin, tak je taky konzistentní, že můžeme rozšířit Lebesgueovu míru. No to se zdá jako nedostatek, ale není to tak. A většina těch aplikací velkých kardinálních čísel je tohoto typu, že spíš dokazují, že když je něco konzistentní, tak potom něco dalšího je konzistentní. Tady je taky otázka, kterou tady nemám na těch slidech napsanou, ale řeknu jenom slovy. Když máme nějaké velké kardinální číslo, tak my víme, že jeho existence není dokazatelná z axiomu teorie množin, nebo případně dokonce z nějakých menších kardinálních čísel. A my předpokládáme, že je bezesporný tento předpoklad, čili máme tady jakési nezávislé tvrzení, pokud jako je to konzistentní předpoklad. A mohli bychom se ptát, jaký je důvod teda, proč přijmout raději to tvrzení, že existuje ten velký kardinál, proč radši nepřijmeme tvrzení, že neexistuje. To je samozřejmě otázka pro lidi z teorie množin, proč se jim to víc líbí, když se přidávají, ale v podstatě jde o to, že my nechceme omezovat velikost množinového univerza. Naopak, jak to Gödel říká v tom citátu, že chceme mít to univerzum co největší a čím větší ho budeme mít, tím víc toho dokážeme. A je to skutečně tak, že jako ty předpoklady existence velkých kardinálů přidávají nějaké věci, zatímco když si tam dáme axiom, že neexistuje, tak nedostaneme nic zajímavého. No, tady ještě jeden příklad, který vypadá ještě
zajímavěji. Je takový pojem samodistributivní monoid. Ten souvisí s teorií copů. Nevím, jestli jste se s tím pojmem setkali, ale určitě jste slyšeli o teorii uzlů. Uzly známe všichni, copy teď nejsou moc populární. I když možná budeme mít vicepremiéra s copem, já nevím. Ale to je prostě podobná teorie a jako podobným způsobem se studuje. A dokázat, když máme nějaké copy, v podstatě to je tak, abych řekl taky něco konkrétnějšího, jak vypadají copy. Copy vypadají tak, že máme nějaké dvě tyče, ke kterým máme něco přivázané. Nějaké provázky. A teď ten provázek může jít pod tím, anebo nad tím. Takže tohle to je taková situace, kterou máme. Nahoře je tenhle ten provázek, anebo aby to bylo zajímavější, tak to uděláme takto. Tak je to více zauzlený. Takže umíte si to představit. Teď je otázka, když to máme nějak takto a nějak začneme s tím hýbat, tak ten obrázek bude trochu jiný. A jestli dokážeme poznat, jestli je to stejné. Tak s tímhletím souvisí ten problém samodistributivních monoidů, ale není to jako přesně problém rozhodnout, jestli jsou copy stejné. Na to je nějaký algoritmus byl známý. No a on jeden takový problém vyřešil a je to, dá se to říct velice jednoduše, to je otázka, když máte jednu operaci, to je ta hvězdička, a napíšete nějaký výraz, tak jestli dva výrazy, jestli rovnost těch výrazů plyne tady z tohoto axiomu, plus teda, že ta operace je asociativní. No a na to použil jedno z největších kardinálních čísel. Ta kardinální čísla jsou I0 až I3. To I0 je největší. Tak to vypadá jako skutečně spektakulární použití velkých kardinálů, ale jako bohužel pro program velkých kardinálů se ukázalo, že to není potřeba, že ten algoritmus se dá uvěřit jenom na základě věcí, které jsou dokazatelné bez velkých kardinálů. Ale nemusíme to brát jako, že to ukazuje, že ty velké kardinály nejsou k ničemu. Naopak, prostě to, že se to podařilo pomocí velkého kardinálu, prostě se něco podařilo, že se to pak podaří dokázat jako elementárními metodami, to je druhá věc. Jako nám jde o to, abychom dokazovali co nejvíce věcí a stejně tak jako v teorii čísel se používají analytické metody a věta o prvočíslech, důležitá věta o rozložení prvočísel, byla dokázána analytickými metodami a pak byl jako velký úspěch, když to někdo dokázal elementárně. Takže takové věci se stávají, ale to neznamená, že zahodíme analytickou teorii čísel. Naopak, ta je velice, velice užitečná. A mimochodem se k tomu dostaneme. Co ovšem se nepodařilo, je rozhodnout hypotézu kontinua pomocí velkých kardinálů. Tam jako je zásadní problém. A jsou určité přístupy, jak rozhodnout aspoň v nějakém smyslu, ale ani to není úplně dokončené. Co je taky pozoruhodné, je, že se zdá se, že se vyčerpaly nápady na nová velká kardinální čísla. Že to největší I0
pochází z roku 84 minulého století a mezi tím nikdo nenavrhnul větší. Takže ta představa, že budeme nacházet stále silnější a silnější axiomy, tak tohle to selhalo, nevíme, jako co dál. Ale možná, že ten důvod je, že vlastně je ani tolik nepotřebujeme. Na druhé straně pozitivní věc je, že tahle ta kardinální čísla vydržely tolik let, skoro 40, 38 nebo 37 let. I přesto, že na těch věcech se pracuje, tak nikdo je nevyvrátil. Takže tohle to byl určitý přístup k tomu, jak rozšiřovat teorii množin, aby se stala úplnější, ale teď se vrátíme k problému konzistence. Tak tam není žádný takový program, který bychom mohli použít, a to je spíš otázka nějak filozofického přístupu k tomuto problému, protože když nic nemáme, tak se obracíme k filozofii. Jako jestli to je nějaký filozof, tak se omlouvám. No, ve filozofii matematiky je takový pojem platonisty, který úplně neodpovídá tomu, co se říká platonista standardně. To jsou lidé, kteří věří, že to, co studujeme v matematice, tak to jsou skutečně v nějakém smyslu reálné objekty. Speciálně v teorii množin, platonista v teorii množin věří, že to není jako nějaké, že si přidáváme axiomy, abychom zesílili teorii množin, ale že objevujeme, jaká existují kardinální čísla, a objevujeme to, co platí o množinách. To je něco absolutního a věří, že hypotéza kontinua je buď pravda, nebo není pravda, a my musíme prostě na to přijít nějakým způsobem zjistit, jak to ve skutečnosti je. Já jako nejsem zastáncem tohoto směru, takže mám o tom určité pochybnosti, protože si neumím představit, jak bychom to mohli zjistit. Pak je určitý opak tohoto, to jsou finitisté, kteří říkají, to, co vidíme ve světě, tak to jsou jenom konečné objekty, ostatní jako neexistuje, a měli bychom se soustředit na ty konečné objekty a pak budeme si jisti, že všechno je konzistentní. Pak jsou intuicionisté, o tom jsme mluvili, ti zase říkají, že ta konzistence je dána tím, že máme intuici o těch objektech a popisujeme, a naše intuice je správná. No a co si myslí jako takový typický matematik pracující v klasických oborech? Si myslí, že se jich to netýká, protože oni dělají velice hluboké věci, rozvíjejí teorii do veliké šíře a na žádné paradoxy nenarazili. Když si vezmeme třeba klasifikaci konečných grup, tak to někdo spočítal, že kdyby se ty články dali všechny dohromady, které byly potřeba k té klasifikaci, že by to bylo řádově 10 000 stran. Takže to jsou obrovské důkazy a všechno jako sedí v pořádku. No dneska jsou dokonce i nějaké, jsou i strojové důkazy, které jsou mnohem, mnohem delší. No, ale někdo může namítnout, dobře, ale to se týká konečných věcí a tam si myslíme, že to je v pořádku. No a pak je takový jako empirický přístup, že dokud to funguje, tak proč bychom to měli měnit? No, to je něco takového asi jako, já o fyzice moc nevím, ale si myslím, že třeba standardní model je přijímaný s tím, že jsou nějaké náznaky, že ten standardní model vlastně neplatí, jsou nějaké prostě lidi objevili určité efekty, které by mohly to vyvracet, ale
nebudeme opouštět, dokud jako někdo nepřijde skutečně s nějakým jako jasným výsledkem, který by ho vyvracel. Tak to se k tomu dívá asi většina matematiků. No a potom takový jako trošku žertovní přístup. Chamtivý to je takové slovo, které se moc nepoužívá, ale třeba greedy se používá dost v angličtině a to je asi nejlepší překlad. Tohle to zní jako vtip, ale je to v určitém smyslu smutné, že jsou lidi nuceni co nejvíce publikovat a publikují a podléhají tomu a publikují věci, které třeba ani nejsou přesvědčeni, že jsou důležité, ale prostě potřebují publikace. No a v takovém případě je jim jedno, jestli je to z nějakých předpokladů, které jsou možná sporné, protože když se ukážou sporné, tak už třeba grant skončí a už to nebude relevantní. Takže je to trošku vtip, ale trošku jako i postesk a trošku pravda. Ale typicky je to nějaká taková směs všech těchto těch, kromě toho intuicionismu, ten je velice extrémní, že si myslíme, že co se týče konečných objektů, tak tam asi ten spor nebude, protože to je skutečně nějak reálné a jinak prostě uvidíme, co se stane a musíme prostě nějak jít dál. Tak teď jsem slíbil taky, že řeknu něco o vztahu k fyzice. To už teď budou takové spíš spekulativní věci. Staří Řekové neměli problémy se základy matematiky. Jako my se můžeme ptát, jestli, já nevím, Egypťané nebo Babyloniané měli problémy se základy, ale ta matematika ještě nebyla tak rozvinutá, ale třeba v případě toho Euklida už to bylo rozvinuté, už měl axiomatický systém pro geometrii, ale oni neměli problém s tím, že by to mohlo být sporné nebo ne, protože oni si představovali, že realizace těch věcí je v reálném světě. Když se podíváte, jak Euklid zachází s přirozenými čísly, tak on řekne, vezmeme si nějakou úsečku, a teď přirozené číslo je to, co dostaneme, když tu úsečku budeme dávat několikrát za sebou. A tohle to je přirozené číslo. Jako samozřejmě není jednotková úsečka, dokud nezavedeme nějaké souřadnice, což on nedělá, takže vezme nějakou. No ale tohle to je možné vysvětlení, co jsou přirozená čísla. A myslím, že se to ještě dlouho takhle chápalo, možná až dokonce do Newtona, který ve svý principy a matematika zmiňuje, jak se geometricky vynásobí dvě délky a takovéto věci. No bohužel jsem nenašel lidi, kteří by se zabývali vztahem fyzikální reality a matematické, ale tady je citát z Hawkinga, který je jako k tomu tak nějak nejblíž. Je to z jeho přednášky Girl and the End of Physics, kde ta teze, kterou tam říká, je, že když je matematika neúplná, prostě třeba teorie čísel nebo něco takového, tak fyzika musí být taky neúplná. To znamená, když fyzici najdou teorii všeho, tak to nebude teorie všeho, protože to bude neúplné. Bude tam něco chybět, protože matematika je neúplná, tak to taky bude neúplné. No a to demonstruje tady na tomto příkladě, že my můžeme si vzít matematické tvrzení, jako je Goldbachová hypotéza, a můžeme ho fyzikálně realizovat, jako je. Je to prostě nějaká otázka toho, jestli se nějaké objekty v prostoru dají nějak umístit. No a tohle to je něco, co je dosud otevřený problém.
Takže když je to otevřený problém v matematice, tak je to otevřený problém i ve fyzice. No tak protože jako moc toho lidi nenapsali z filozofie matematiky o vztahu fyzikální reality a matematické, tak bych teda šel jako k někomu, kdo o tom něco napsal, a to je autor science fiction Greg Egan. Já bych se schválně zeptal, jestli někdo jste četli jeho science fiction, protože jste fyzici, tak byste asi měli. Je tady někdo, kdo četl něco? Aspoň jeden teda. No to je pozoruhodný autor, protože on je vzděláním fyzik. Já nevím, jestli dělal nějakou fyziku jako vědec, ale je vzděláním fyzik. A ty jeho povídky a i další romány jsou založeny právě na tom, že jako si hraje s fyzikou. Čili je to science fiction jako vědecká fikce v tom pravém smyslu, že se tam používá věda. A v těchto dvou povídkách, které na sebe navazují volně, tak když si budete číst to Luminos a odhlédnete od toho, že tam musí být nějaký jako akční věci, jako že nějaká industrial mathematics se snaží zmocnit toho, co oni objevili a někoho otrávit nebo něco takové. A když budete číst to ostatní, tak to je v podstatě nějaké takové filozofické pojednání o tom, jak by mohla fyzika souviset s matematikou. Tak co on tam říká v tomhle tom? To jsem špatně zmáčknul. Tam říká takové, je to prostě diskuze dvou lidí, dvou matematiků, matematičky a matematika. A baví se o tom, že proč by tak jako vznikla fyzikální realita při velkém třesku, proč by nemohlo být pravda, že i matematika vznikla při velkém třesku, že jako to nebylo a priori dáno, že už byla matematika, pak byl velký třesk, ale prostě mohl být velký třesk a přitom se rozhodlo všechno, nejenom fyzika. No a rozvíjí to potom dál, že při tom velkém třesku to nemuselo se všechno rozhodnout, to znamená, některá tvrzení jsou dosud jako ještě otevřená a postupně, jak se testují, tak se dozvídáme, zda jsou pravdivá nebo nepravdivá. A může se stát, že dokonce jsou sporná, ale jenom někde hodně daleko, což náš život neovlivní. No a ta nejradikálnější myšlenka je, a tam ta povídka Luminos je právě založena na tom, jako, že bojují s nějakou, že nakonec si uvědomí, že bojí s nějakým alternativním světem tím, že se snaží něco udělat konzistentní jako z našeho hlediska, ale je to nekonzistentní těch bytostí na druhé straně. A tak oni zase počítají jako a snaží se jako ta tvrzení obrátit zase na tu jejich stranu. Tomu říká jako malleable mathematics. Některé věci takové fantastické se dají smulovat, ne všechno, co tam říkal, ale já už bych se neměl moc rozpovídávat. Tak zmíním jenom velice stručně, že v logice my studujeme nestandardní modely aritmetiky. A to jsou modely, kde na začátku jsou standardní čísla, to jsou ta skutečná čísla, a pak jsou nějaká čísla, která se chovají jako by konečná čísla, ale ve skutečnosti jsou nekonečná. No a zatímco ty na začátku, ty my nemůžeme změnit, to musí být tak, jak jsou, ale ta nestandardní můžeme nějakým způsobem měnit. Můžeme mít třeba jako stejný nosič, jako stejná čísla a měnit ty operace, aby tam něco platilo jinak.
A pak třeba jsou i výsledky toho typu, že můžeme mít spornou teorii a přitom dokazovat pravdivá tvrzení. To je možné tak, že když budeme mít spor hrozně veliký, a musí tam ale být jako skutečně velký rozdíl, tak to, co dokážeme krátkými důkazy, tak bude pořád pravdivé. No a teď k té hypotéze Riemannově. Tak není jasný, proč chci mluvit o Riemannově hypotéze, ale souvisí to s tím, co jsem teď před chvíli říkal. Takže připomeňme si, co říká Riemannova hypotéza. Riemannova hypotéza, tak jak ji Riemann sformuloval, se týká jakési komplexní funkce. Ta věc je dosti komplikovaná, protože ta funkce se definuje tak, že definujeme nz v oboru komplexních čísel, kde reálná složka je větší než jedna. Tak v tomto oboru ta suma konverguje absolutně, takže ta funkce je definovaná správně. No a potom ta Riemannova hypotéza ale mluví, jo, tady je chyba. Říká, že pro tu osu minus jedna polovina, tam chybí minus. Jsou všechny, a to říkám špatně. No, říká ano, netriviální nuly jsou na této přímce, ale dá se to říct taky tak, že nuly jako v tom oboru minus jedna nula komplexním. A tady je ta osa. Takže tady nemáme nic jako mimo tu osu, ale všechno je to na té ose. Tak to je jakési tvrzení, které proč by mělo být zajímavé pro někoho, kdo se nezabývá analytickými funkcemi v komplexním oboru. Ale je hrozně důležité z toho důvodu, že on to neformuloval jen tak, ale se domníval, že to je způsob, jak určit, jaká je hustota prvočísel. Když označíme Pn, počet prvočísel menší než n, tak z Riemannovy hypotézy plyne, že ten počet je velice blízko n lomeno logaritmus n. To, co se dá dokázat, je, že asymptoticky to Pn je rovno n lomeno logaritmus n. Ale otázka je, nakolik to fluktuje od této hodnoty. Že to asymptoticky rovno znamená, že jako to se nevzdaluje moc od této hodnoty, ale může se to vzdalovat dost. A tady se říká, že se to nemůže vzdálit víc než od moc minus n krát logaritmus n. Tak to je něco, co říká, že v určitém smyslu prvočísla jsou rozložená náhodně, ale moc jako v tom náhodnost vidět není. Ale když se podíváme na věci, které jsou s tím ekvivalentní, takzvaná Liouvillova funkce lambda, která se definuje tak, že si vezmeme číslo n a rozložíme ho na prvočinitele a pak řekneme, že je to minus jedna, když ten počet prvočinitelů je lichý a jedna, když je sudý. Tak je to něco, co souvisí s více známou funkcí, takzvanou Möbiovou funkcí, ale výhoda tohoto je, že jsou to jenom minus jedničky a jedničky, kdežto v té Möbiové funkci tam máme ještě nulu, což by náš výklad trošku komplikovalo. No a pak platí, že Riemannova hypotéza je ekvivalentní tomu, že v té posloupnosti minus jedniček a jedniček, když si to vezmeme přes všechna čísla,
když si budeme počítat tu funkci lambda, tak je tam vždycky jenom malá diskrepance mezi počtem jedniček a nul. Ta diskrepance je téměř jenom n, druhá odmocnina z n, když to budeme brát do n, ale je to o něco větší. Jako ta Riemannova hypotéza říká, že je nějaké epsilon. Ta diskrepance může být větší, ale pro libovolné epsilon to musí platit pro dostatečně velké n. Když to porovnáme s tím, kdybychom si vzali úplně náhodnou posloupnost minus jedniček a jedniček, tak pro tuto je spočítáno přesně, jak se to chová. Já tady vládím jenom přibližnější vzorec a tam platí, že je to odmocnina z n krát dvojitý logaritmus n, odmocnina z n krát dvojitý logaritmus n. Čili jak snadno vidíte, tohleto je menší než tato hodnota, ale zdá se pořád konzistentní s tím, co známe, že by mohlo platit něco víc než Riemannova hypotéza, že by tento odhad mohl platit i pro tu Liouvovu funkci. Takže to ukazuje, že v jakémsi smyslu ta Liouvova funkce je jakoby náhodná posloupnost 0 a 1. Ale předpokládá se dokonce, že je náhodná ještě i v silnějším smyslu. A toto formuloval, to asi věří nejenom Peter Carnac, ale i jiní lidé z teorie čísel, on to formuloval tak, že když si vezmeme libovolnou funkci malé složitosti, tak není skorelovaná s tou Liouvovou funkcí. A tohle je jako silnější předpoklad o tom, že je náhodná. Ale samozřejmě je to konkrétní posloupnost, takže ona náhodná není a speciálně teda jako ta nekorelovanost platí jenom pro množiny s pozitivní mírou, když máme nějakou množinu nulové míry, tak tam to může být jako velice regulární. Ale všimneme si taky, že z toho předpokladu plyne, že ta Liouvova funkce nemůže mít malou složitost, protože kdybychom ji tam dosadili, tak potom dostaneme tam jedničku a ne nulu. No ale proč o tom mluvím? Důvod je ten, že když bychom hledali v matematickém světě něco, co by mohlo svědčit o tom, že matematika vznikla při velkém třesku a že vznikla nějakým způsobem náhodně, tak tohle to by mohl být takový příklad. Jako při velkém třesku museli některé věci se srovnat nějak víceméně náhodně, když předpokládáme, že ten velký třesk byl jako náhodná událost, kde se ty věci složily náhodně, tak třeba se jako zrovna tohleto složilo takto náhodně. A takové věci jsou vlastně jediné věci, které my můžeme pozorovat. My nemůžeme pozorovat nebo si sestrojit nějakou alternativní matematiku, protože každá alternativní matematika je sporná s tou naší. Ale můžeme nějaké takové efekty těchto věcí možná pozorovat. Tak to je jenom taková spekulace, která souvisí s tím Eganem. No a na závěr jsem chtěl říct nějaké otázky, které bych rád věděl, na které bych chtěl znát odpověď. Předpokládáme, že vesmír je nekonečný. Já nevím, jestli je konečný, jako co je převažující názor, že je vesmír konečný nebo nekonečný. Předpokládáme, že je nekonečný. Tak když si vezmeme v tom nekonečném prostoru reálnou přímku, tak je to totéž jako v matematice. Tak mluví se o nějaké
Planckově délce, jakože pod tou délkou už jako nic vlastně není jasné, tak to vypadá spíš jako, že to není úplně. Ale pak je otázka, jako co se týče nekonečnosti. Jsou přirozená čísla, která se dají fyzicky realizovat, jako řekněme, jak to je u Euklida skládáním takto úseček, stejná jako v matematice. Taková ta představa, že bychom mohli naskládat 2 na 1000 nějakých krátkých úseček ve vesmíru, připadá absurdní, protože to by bylo daleko za viditelným vesmírem. Je to přípustné tohle si takhle představovat? A zajímavá otázka by byla taky, co se stane, kdyby se ukázalo, že vesmír je konečný. Jako takové úvahy jsou. A potom, jestli můžeme předpokládat konzistentně existenci nějakých nekonečných věcí v matematice. Tak to jsou otázky, které jenom pokládám, nemám k tomu nic, co bych řekl, ale kdyby někdo chtěl něco říct, tak by mě to potěšilo. Děkuju. A máme určitě nějaký čas na diskuzi, čili jsou otázky. Já bych se rád zeptal, vy jste říkal, že ta teorie té neúplnosti by se dala zachránit, takže by se tam přidávaly ty axiomy, tak triviálně, jako kdyby se tam přidalo ty axiomy pro jí, že by bylo třeba nespočetně mnoho, nebo je možné tak nějak uvažovat? No, my samozřejmě, jako pokud věříme, že ty věci jsou reálné, tak jako víme, že něco je pravdivé, něco je nepravdivé, tak v principu bychom tam mohli přidat všechny ty pravdivá tvrzení. Ale jak je tam přidáme? My potřebujeme mít nějaký způsob, jak se k ním dostat. A ten způsob, jak se k ním dostáváme, je, že odvozujeme nějak, že nějak dokazujeme. A nebo, jak jsem říkal, že bychom měli nějaký způsob, jak tam systematicky přidávat. Ale jakmile to děláme systematicky, tak už se na to vztahuje ta Gödelova věta. Čili to prostě nejde takto. Já, jestli bych se mohl v této souvislosti zeptat na tu pravdivost, jako jak to je. My, samozřejmě naším cílem je nějakým způsobem mít přístup k pojmu pravdivosti, poznat nebo ukázat, že něco je pravdivé. K tomu ale jsme si vymysleli ten nástroj toho dokazování, že to je něco, co umíme ověřovat, ten důkaz, a když tam něco dokážeme, tak by to měla být indikace té pravdivosti. A teďka ta Gödelova věta, ta mluví o té dokazatelnosti. Že? Ta jako primárně říká, že opravdu můžu sformulovat tvrzení, které nelze v dané teorii dokázat, ale vy jste tam přidal ještě to, že zároveň o něm víme, že je pravdivé. Já jsem vždycky měl pocit, že ve skutečnosti ta Gödelova věta tvrdí jenom, že je nedokazatelné, a že tenhle přívlastek, že se říká, že to je takový, jako že člověk z toho má ten pocit, že ono jako významem ta věta zní tak, jako že by měla být pravdivá. Na druhou stranu vždycky jde použít ten argument, že pokud je ta nedokazatelné, tak to znamená, že já můžu k té teorii přidat jak tohle tvrzení, tak jeho opak. Ano. A měl bych dostat prostě teorii, která je relativně bezesporná vůči tým původní. Jakoby. Ano. Čili pak je těžko jako nějak můžu přijímat to, že to tvrzení je z nějakého jiného pohledu pravdivé. A pokud ano, tak kde teda je zdroj téhle pravdivosti? Jak to je? Na to se dá odpovědět naštěstí pro mě jako velice jednoduše. Že ta věta Gödelova má předpoklad, že ta teorie je bezesporná. Čili my předpokládáme, že ta teorie je bezesporná. My to samozřejmě nevíme, nemůžeme to ověřit, ale když to předpokládáme, tak potom dostaneme tu nedokazatelnou sentenci a ona říká, že ta teorie
je bezesporná. Čili ona říká něco, co předpokládáme. Jako pravdu neznáme, ale pokud ta teorie je bezesporná, tak je to pravda a pak ta sentence říká pravdu. Ale chápu tuhletu námitku, že jako mluví o té pravdě, ale tady jako nebyl čas nějak rozvíjet dál tu neúplnost, ale potom Rosser dokázal krátce po Gödelovi, že se prostě dá dokázat, že existuje nezávislá sentence, konec, bez nějakých pravdivosti nebo nepravdivosti. Takže říkáte, že jako to, že se tam mluví o té pravdivosti, tak to je o speciální verzi té sentence. Ano, ano. Jako Gödelova věta je v tomhle tom smyslu slabší, než se to potom dokázalo později. Ale jako z hlediska někoho, kdo se zajímá, věří, že jsou nějaké pravdivé věci a v nějakém skutečném světě, tak to dává taky smysl. Já bych se chtěl zeptat trošku ze široka. Ta témata hodně evokují práci Petra Vopinky, který se zabýval právě vztahem vlastně mezi přirozeným nekonečným a tím, čemu říkal klasický nekonečno. Jako ve fyzice s tím pracujeme tím způsobem, že vlastně používáme automaticky ten popis tím klasickým nekonečným, to znamená platí kontinuum, jsme schopni integrovat, derivovat, pracujeme, byť teda s potenciálním nekonečným, to aktuální nemáme úplně rádi, ale na druhou stranu s tím pracujeme jako se světem vnořeným nějakým způsobem do toho klasického geometrického světa popsatelného vlastně nekonečnýma věcma. Když to on argumentoval vždycky, podívejte, to, co my vlastně jsme schopni vidět, to je přirozený nekonečno, to není nekonečno v tom božském slova smyslu. Ano, ano. A já se pokouším to teďka uchopit, je tenhle ten způsob vlastně dekonstrukce těch nekonečných jako hierarchií způsobem, jak překonat tu principiální nekonzistenci, kterou zřejmě v matematice máme. To je otázka po názoru, jo? To je strašně netriviální. No, Vopinkův přístup byl jiný, on jako nerozvíjel ty velké kardinály, on taky něco dokázal o velkých kardinálech, je dokonce Vopinkův kardinál, jeden z velkých kardinálů. Ale jako v té hlavní práci, kterou se zabýval, to byla ta alternativní teorie množin, tak tam jako ten přístup byl, že jsou dva typy nekonečná. Jeden typ je jako takové malé nekonečno, to je to, co my jsme schopni uchopit a nějak otestovat, ale vždycky je něco za tím naším horizontem, který my vidíme, a to jsou nějaká velká čísla a my předpokládáme, že jako to, co platí o těch malých, tak se nějakým způsobem přenáší i na ta velká čísla. Takže on tam je vlastně jenom dva typy nekonečen. A tím taky jako mohl řešit problém konstrukce reálných čísel a limity a tyhle ty věci jako tím způsobem. On říkal, že se vlastně vrací zpět jako k tomu, k té intuici, která vznikla předtím, než se formalizovaly ty pojmy limity pomocí epsilon delta, ale tím, že se říkalo, že v nekonečno je to rovný a jako, že to nekonečně malý, nekonečně velký, takže on tam byl schopen sformulovat jako pojem nekonečně velkého čísla nebo nekonečně malého čísla. Takže jako jsou takové samozřejmě pokusy se dívat na věci úplně jinak. A tohle to byl, jako on s tím si dal dost velkou práci, udělal hodně práce na tom. Co si myslíte, ještě se omlouvám, doplním otázku, co si myslíte o tom jeho tvrzení na konci života, kdy říkal, že právě s pomocí ultrafiltru se vlastně dá ukázat spornost, ale v nule, že vlastně neexistuje, tvrdil, radikálně neexistuje množina přirozených čísel, jakožto množina, že to je entita, která je jako sporná. To slyším poprvé, to nevím. Ne, nevím, jak to myslel. Nevím, nedokážu odpovědět.
A kde to jako, jako je nějaký odkaz na, na to? To není Aha, já se musím podívat. Což teda mě tam taky trošku zarazilo, vy jste se zmínil o těch nestandardních modelech, čili že mám přirozená čísla, ten začátek, který, jak se říkal, jsou ty skutečná čísla, a pak teda člověk v principu může pracovat s těma extenzema, s těma nekonečnýma. Problém je, že ono to formálně nejde uchopit, že jo, co jsou jako ty přirozené čísla, ty skutečný, ty na začátku, že ono právě jako nejde jednoduše axiomaticky vymezit, co jsou. Aspoň je to v té pánové aritmetice, jako musí se na to vzít právě zase nějaká silnější teorie, asi v rámci teorie množin D, jako potom, jako skoncovat ten rozdíl, ale jako je to opravdu jasný, co jsou ty, ty, ty nejjednodušší přirozená čísla? Jo, to je přesně jasné, ale to, tam jde o to, že my se musíme dívat na úroveň, jakousi hierarchii úrovní, na kterých se o těch věcech bavíme. Čili ten způsob, jakým pracují logici, je, že my máme něco, čemu říkáme metateorii. To může být třeba Cermelo-Franklová teorie, ale nemusí to být ani tak silná teorie, může to být slabá. A teď v této teorii se bavíme o tom, co platí o jiných teoriích. Ty jsou jako pod tím. Ten metateorie, tady vidíme všecko, že jo? A v té metateorii my máme tvrzení A nebo non-A. Čili v metateorii platí, že bude něco pravdivé nebo není pravdivé. Čili ta otázka, jestli co je pravda, jako obecně je obtížná, ale v té metateorii je to, je to fakt, že je buď pravda, nebo není pravda. No a potom, když se díváme na, na ty věci z tohohle hlediska, tak potom můžeme říct taky, jako ta otázka týkající se ty Gödelovy věty, jako, že co to znamená pravdivý, tak to pravdivý znamená z hlediska té metateorie. A stejně tak u těch nestandardních čísel. To je, my se na to díváme zvenčí. To je prostě model. Když se podíváte na tu strukturu, tak je to, když se podíváte, jak je ta struktura uspořádána, jak jsou tam definované násobení a sčítání, tak to je složitější věc, ale ta struktura vypadá tak, že začíná, to můžu dokonce namalovat, jak vypadá nestandardní model. Tak tady máme 0, 1, 2, dále. A potom tady jsou ty nestandardní čísla a to je množina, která má takovéto kopie celých čísel. Jo, tohle je třeba nějaké číslo alfa, tady je alfa plus 1, alfa plus 2, tady je alfa minus 1 a tak dále. A tyhle ty, říkáme tomu monády třeba, tak tyhle ty jsou uspořádány jako, ne, to je husté uspořádání. A z hlediska toho, jak vypadá to uspořádání, to je přesně až na mohutnost toho modelu, tak řekněme, že je spočetný. Tak je to jednoznačně popsaná struktura, jak vypadá nestandardní model. Takže tady je úplně jasné, že tohle jsou standardní, tohle jsou nestandardní. Je to prostě jakási struktura, kterou skutečně popíšeme. Ano, a to už je ten pohled, kdy už jako právě tvrdím, že mám tu silnější teorii, ve které jsem schopen tenhle ten model explicitně třeba pomocí ultrafiltru nebo něčeho takového zkonstruovat. Ano. Ale když bych přistoupil na to, že prostě chci vymezit čísla pomocí jejich jako specifických vlastností, to je ten koncept, že opravdu z formulu Peánovou matematiku a Peánovou aritmetiku přidám k tomu samozřejmě nějaký další axiomy, a chtěl bych říct, tak tohle jsou čísla. Jemně tím způsobem. Bez toho, abych to jako konstruoval právě jako ještě v té silnější teorii množin, tak tam typicky je to tak, že jako neumím vymezit, co je ten začátek těch hezkých konečných čísel a co, co je to, to pokračování a zda tam je a jak je velký. Jestli tomu dobře rozumím, že prostě v principu, to je to, na čem i hrál Vopěnka, jakože, že v podstatě jako, já, jako my můžeme přenášet všechny vlastnosti, které vidíme u těch konečných, i na ty nekonečné.
říct. No. Jako, a že vlastně velmi těžký nějak jako odlišit. No ono, matematicky je to všecko naprosto jednoznačné, jasné. A jako tohleto bych viděl, jako vaši otázku bych interpretoval nebo vysvětlil tak, že z hlediska ty metateorie tohleto je nestandardní model. Ale když bychom si představili nějakou bytost, která žije v tom nestandardním modelu, tak ta samozřejmě nepozná, co jsou standardní a co jsou nestandardní. A to je skutečně věta. Jako v tom nestandardním modelu my nemůžeme definovat standardní čísla. Čili to je prostě jakoby jiný svět. Já bych měl dotaz. Ano. A možná ještě předtím bych se pokusil zodpovědět na tu třetí otázku, pokud by to šlo. Ano. Já to řeknu úplně nesmysl, ale tam jste pohledně říkal, v konečné myslím, prostě k sebe nekonečně pojem, nekonečně přemozum čísel. Tak by se to bylo uvažovat takovým způsobem, že máme prostě opravdu malý konečný vesmír, řekněme, v prostoru vědolikosti místnosti a hlavnou, s tou nějakými hraničními podmínkami, no tak prostě člověk v tomto vesmíru uvidí, ať se prostě podívá kamkoliv na jakoukoliv stěnu, nekonečné kopie sebe sama, i když je to ano. Konečný vesmír, ale nevím, jak to je, moc to je vyžitečné, když to je v podstatě stále. Ta otázka není položena formálně, takže to jako není jasné, ale jako myslím si, že by stalo za to jí sformalizovat a nebo ukázat, že je nesmyslná, nevím. Je tu možná ještě taková trochu sofistická odpověď, že lidé si prostě jsou schopni velice přirozeně a intuitivně představit pojem přirozeného nekonečna. Ale lidský mozek je součástí vesmíru. Takže nějaký fyzikální proces, který prostě, ať už kvantový nebo klasický, který vedl k myšlence přirozeného nekonečného lidského mozku, je stále zakotven ve vesmíru. Ale co to prostě říká o existenci přirozeného nekonečného vesmíru, to je asi složitější. Mě by skutečně zajímalo, jestli jako nějaké takové úvahy o tom, jak vypadá prostor a se ve fyzice zkoumají, nebo to je možná taková okrajová záležitost, že se tím skoro nikdo nezabývá, nebo se tím zabývá jenom obskurní filozofické směry, nevím. No, ale ještě bych měl tu hlavní otázku, a to právě k té Gödelově větě. Ano. Já mám takovou představu, spíše takovou populárně naučnou, že to prostě funguje takto. Kantor dokázal prostě, že reálná čísla mají větší mohutnost než přirozená, že udělal ten diagonální argument, a Gödel v podstatě udělal něco podobného. Řekl, máme formální systém, máme v něm nějaké teorémy nebo sentence, ty teorémy si očíslují a udělám diagonální argument a ukážu, že prostě vždycky takhle vyrobím nový. Je to správná představa a mohli byste to když tak maličko rozvést? Tohle to není správná představa, ten způsob, jak to dělá Gödel, není takto. Ten způsob je, že on si všimnul, že můžeme skutečně udělat tu self-referenci, jako, že můžeme udělat sentenci, která něco říká sama o sobě. Ale to není žádná magie, tohle to platí jako v každém dostatečně bohatým formálním systému nebo programovacím jazyce. Jako jsou třeba ty soutěže napsat program, který vytiskne sama sebe, ale co nejkratší. Ale to, co říkáte, se dá použít na to, aby se dokázala neúplnost, ale trošku jiným způsobem. My se můžeme ptát, jak rychle může růst nějaká funkce
u které dokážeme, že je totální, nějaká numerická funkce, jak rychle může růst. Pro jaké numerické funkce dokážeme, že jsou totální? A tam můžeme udělat tu diagnózi skutečně, že uděláme, diagnózujeme a dostaneme funkci, která roste rychleji než všechny funkce, o kterých dokážeme, že jsou totální. Takže o této funkci nedokážeme v té teorii, že je totální, protože roste rychleji než všechny. To je způsob, jak dokázat neúplnost. Já jsem se ještě chtěl zeptat, tam padlo, že všechno vlastně se tady to dělá v logice prvního řádu, říkal si, že to je takový historický pojem, že se čekalo, že budou ta logiky vyššího řádu, to já jsem myslel, že jsou. Čili jako jsou nebo nejsou a mění to něco na situaci? No, problém je ten, že my můžeme říct si, co to je logika druhého řádu, ale to nějak obnáší v sobě pravdivost. My to nemůžeme říct syntakticky, můžeme to říct pouze semanticky. Řekneme, že logika druhého řádu, to jsou všechny sentence v jazyce druhého řádu, to znamená, kde se můžou kvantifikovat nejenom elementy, ale i vlastnosti, které jsou pravdivé ve všech strukturách. Tohle to můžeme říct, ale tahle ta množina je velmi složitá. Je složitá tak nejenom, že není vyčíslitelná, ale i z hlediska jenom vyčíslitelnosti, ne výpočetní složitosti, ale vyčíslitelnost je velice vysoko a nelze napsat jako konečný počet pravidel, konečný počet axiomů, který by tu logiku definoval. To znamená, je to abstraktní pojem, který nemůžeme použít na formalizaci v tom smyslu, že bychom dokazovali věci. No, to teda znamená, že i tím pádem se jako vyhýbá vlastně tomu důsledku ty Gödelovy věty. Že v podstatě je to teda něco jako složitějšího, na co nejde jednoduše aplikovat ta Gödelova věta. Ne, to nejde, no. No, ale my se stejně tak můžeme... Nehledá se nějak řešení v tomhle směru, jakože teda ten jazyk by měl být v tomhle smyslu nějak složitější a spíš ho nějak líp uchopit? No tam nejde ani tolik o to, jaký je to jazyk, ale jestli je to něco, co se dá efektivně prezentovat, jako v tom smyslu, že můžeme syntakticky definovat, co to je, to znamená říct, jako tohle to jsou přesně ty objekty a pomocí konečně mnoha pravidel a ty důkazy jsou konečné. Ale jakmile tohle to máme, tak už se na to dá aplikovat Gödelova věta. Čili my můžeme si vzít i jako věty prvního řádu a říct dobře, tak jako vezmeme si všechny pravdivé věty o přirozených číslech a je to úplné. No ale to nám k ničemu není, protože jak se dozvíme, že jsou pravdivé. No a tohle to je problém té logiky druhého řádu, že nejenom jako v logice prvního řádu nemůžeme popsat všechny pravdivé věty v aritmetice, ale v logice druhého řádu nemůžeme sformalizovat ani logicky platná tvrzení, i když nebude mít žádnou aritmetiku. Takže je to ještě horší. Možná tamhle nahoře, abychom dali slovo jiným. Chci se zeptat o logice vyššího řádu, jestli existuje logika takového řádu, kde prostě ta řádovost je v reálním čísle třeba. Že logika 1,5 řádu. Já to necelotíselné řády, to nevím, no. Ale jako nemůžu to vyloučit, protože lidi publikovali tolik různých logik, že jako říct, že nějaká logika není, tak to se nedá, to by člověk musel projít jako všechno, ale není to rozhodně nic standardního. Jistě dokázat, jak vznikl vesmír, případně nevznikl, protože
tak vždycky existuje nějaká minimová pravděpodobnost, že jsme mohli něco opomenout. Že vlastně ano, máme nějaké přesné nějaké experimentální data, ale vždycky to je kdyby jenom opis toho, co z toho může vycházet a nikdy ne jakoby celou teorii, celý nějaký zákon, nebo jak to lidi nazývají bohem nebo s někým náhodou, ale já nevím jak oni, ale já jsem to dnes nikde nevytvořil, takže jako, nevím, asi možná vytvořil, když tak vědí, někdy jsem jistě, ale že to možná je problém, který by zrovna ten nedokazitel. No to je právě ta otázka, jestli jako než z té singularity něco vzniklo, tak už byla matematika, ta singularita vznikala jako v rámci té matematiky, kterou my máme a rozvíjela se dál, anebo jako singularita byla všecko, že i matematika byla singulární, to je to, co tam Egan zmiňuje. Je otázka, jestli nás nemáte právě, protože jsme jako všichni lidé fyzici, že vlastně jak si představujeme konečně, jako jestli něco statického nebo dynamického, nebo že právě když vždycky, když někdo řekne třeba tohle to konečné číslo, jak vždycky nás napadne jako na něco liší. To děláme jenom tím, že právě to hledáme. Kdyby to bylo, kdybychom nemohli hledat, tak už to najdeme. No, já jsem jako tady toho moc neměl čas říci, ale tady padl ten pojem aktuální a potenciál, jak se tomu říká? Potenciální nekonečno. Tak já jsem mluvil o aktuálním, ale jako mnohé ty přístupy, a zejména ten intuicionismus, mluví jenom o potenciálním nekonečnu, že říkají, že přirozená čísla neexistují, že my je vytváříme. Jako můžeme se vždycky podívat dál, když budeme potřebovat, tak jako vytvoříme další číslo a tak dále. Takže to je asi něco takového, co máte na mysli, ne? Já bych měl možná komentář jenom k tomu vašemu argumentu. On je to jako takový častý argument, co se týká, jeho problém je ten, že se dá použít skoro na všechno. Jo, ono jste nebyl jenom u toho velkého třesku, ale u většiny věcí, které jako vlastně zkoumáme a pozorujeme. Jo? Čili ono je to problém. Jo? Nikdo nebyl na sluníčku, přesto jsme jistí, že sluníčko máme a víme, jak funguje a podobně. Jo? Čili ono je to těžký tady ten argument použít. Jako. Mě teda zaujalo teď, jak se tady používal, jako ten, protože jestli s Big Bangem, s velkým třeskem vznikla matematika, jo, že jako používáte tu matematiku ve smyslu jako takový fyzický kvantity, takový jako jak vznikaly částice a podobně, tak mluvíte stejně o matematice. To je jako, já bych asi neměl tendenci použít. Prosím? Že bych asi neměl takovou tendenci použít, že mám tu matematiku posazenou prostě jako něco jiného, jako jazyk, pomocí kterého se o tom vyjadřuju, o té realitě, než že by to bylo to, co vzniká. Jako. Jo. No ale představte si, že byste měli skutečně teorii všeho, tak potom v principu byste mohl jako všecko popsat jako nějakou matematickou větu. Jako to prostě třeba to, co se tady děje, tak to by bylo popsáno nějakými rovnicemi a jako to, že se tady něco událo, tak to by bylo řešením těch rovnic. No kde by byla potom ta hranice mezi matematikou a fyzikou? No, já asi nemám jako takhle stotožněný prostě ten fyzický svět s tou matematikou tímhle tím stylem, jo. Prostě ty matematické teorie, to je prostě jazyk, kterým já jsem schopen teda formulovat, jak ten svět vypadá, ale prostě jo, ty jako něco kreslit plán toho světa, ale ten plán není pořád to samý jako ten svět samotný. Ano. Jo, že jako je to pořád spíš naše vyjádření o tom, a co já můžu, prostě já si strojím vlastní konstrukci v tomhle jazyku a porovnávám to s tím teda, s tou empirií, kterou vidím. Jo, že to prostě vždycky mám takové jako odlišení. No my tyhle ty věci, jak jsem říkal, nemůžeme nějak jako namodelovat úplně, nemůžeme dokazovat, ale můžeme třeba jenom dělat nějaké dedukce z toho, že pozorujeme nějaké jevy, které něco naznačují, ale jako asi nikdy nebudeme vědět, jak to je.
dva přípodobky. Jeden vlastně po velkým směrem šel Roger Penrose, laureát Nobelovy ceny, dva roky zpátky, tak ten zmiňoval právě to, zmiňuje často ve svých přednáškách to, že ten počátek toho našeho vesmíru je velmi nenáhodný ve smyslu volby těch počátečních podmínek, takže v tomhle smyslu ta volba té naší matematiky taky, je taky velmi nenáhodná. Nepamatuju si přesně nějaký čísla tam, jak to vyčísluje, ale ta pravděpodobnost, kdybychom se k tomu postavili jako k náhodní události, tak je 1:10/120 nebo něco takového. Z docela rozumných plausibilních jako empirických argumentů pozorování toho světa, který tady máme. A ten druhý případ se týká vlastně toho nekonečna, protože, a zase se vrátím k tomu Hopinkovi, on argumentuje, že jediná plausibilní aktualizace Alef nula jako i aktuální množiny a přirozených čísel je čistě teologická, že ji vytvořil historický Bernard Bolzano. To vlastně, že je to opravdu jediný argument a i ten Weierstrassův, který se uvádí, že druhý tak je vlastně jenom argument kruhem. Mm-hmm. Takže v zásadě, jestli tomu rozumím správně, tak ten způsob, jak vlastně provést tu aktualizaci a jako toho nekonečná, toho přirozeného základního, který to popírá všechny ty konstrukce, je stejně opřený o entitu, která přesahuje náš fyzický svět. Mm-hmm. No, já si myslím, že jako neúplně souhlasím s Hopinkou. On říká, že jako to aktuálně nekonečno vzniklo z nějakých těch teologických principů, že prostě Bůh je schopen vidět všechno v celku, takže vidí všechna přirozená čísla, takže že existují. Ale já bych spíš myslel, že jako překlad k tomu aktuálnímu nekonečnu v matematice byl víceméně praktický, že se ukázalo, že jako když chceme efektivněji dokazovat nějaké věci, tak budeme předpokládat, že už ta přirozená čísla máme a že máme nejenom přirozená čísla, ale jako další věci už a můžeme o nich argumentovat. Ano? Tak, možná poslední otázky. K tomu, co byste před chvilkou říkal, to je vlastně ten rozdíl mezi instrumentalismem a realismem, že jo? V tom použití té matematiky vlastně pro fyziku. Ale já bych se chtěl tak jako zeptat, nebo spíš jako nahlas uvažovat, jestli to vlastně není jedno. Protože když dám třeba příklad, jako snahu o popis jako života, vědomí, vlastně, co to vlastně je, tak ať už to je jako nějaká ta matematická věc nebo není, tak ta snaha to popsat je pořád jenom popis. Vlastně. A je třeba možný, že to bude jedna z těch nedokazatelných věcí, které jako se nejde dostat. A pak je to vlastně jedno, jestli teda, jako to je součást toho systému jako matematicky, nebo ne, protože stejně vlastně se bude snažit se jenom popsat. Že? Tak jestli tam je nějaký rozdíl jakoby, mezi tím instrumentalismem a realismem, co se týče těch Gödelových neúplností a podobných věcí, nebo ne? No, samozřejmě se můžeme takto na to dívat, ale pak jsou tady takové věci, jako třeba, co se týče těch velkých kardinálů, tak věc, která svědčí proto, že by jako v nějakém smyslu měly existovat, je, že jsou lineárně uspořádané. Že vždycky, možná až na jednu výjimku, se podařilo nějak porovnat jejich sílu. A když by to bylo jenom prostě nějaké jako v tom instrumentalistickém smyslu, prostě konstrukce, které jsou k něčemu užitečné, tak proč by to mělo takhle jako do sebe zapadat dobře? Takže to jsou věci, které třeba naopak svědčí ve prospěch toho platonismu. Já jako tomu nevěřím, ale některé věci nedokážu vysvětlit, proč jsou tak. Právě to pak i souvisí jako s tím, jestli čísla vlastně existují sama o sobě, nebo jsou jenom jako prostředkem našeho jazyka, řekněme, nebo prostě toho našeho popisu. Ale právě mně připadá, že na tom vlastně skoro nezáleží, no, že vlastně nakonec to bude vlastně stejný. Jenom když jste říkali vlastně na argument, že špatně jako uznávám, že
jako není úplně nejlepší, ale ve finále vlastně si stejně nejsme prostě osvědčený víře, že může jsme tak jako malenití tou výkonností jako pořád hledat příčinu všeho. Že prostě vždycky, když tam někdo něco řekne, že třeba řekneme, že to má nějaká počáteční singularita, tak hned se nabídne nás, z čeho vznikla, kde se vzala, proč se vzala, tak dáme na tohle to, jestli se teda buď dá odpovědět fenomenologicky, že to vyvstalo z nějakého pozadí, které je jako nemateriální, virtuální, nebo jestli se musíme smířit, nebo naopak se smířit jen tak, že to tady bylo, nebo ještě dál pár. No, já, jestli bych to mohl zakončit takovou spíš humornější záležitostí. Jako já mám rád science fiction a jeden z autorů je Kurt Vonnegut, který teda už bohužel umřel. A on má tu povídku Kolíbka. A tam je jakási zvláštní sekta někde v Karibiku a má jako Bibli trošku přidělanou a je tam prostě, že Bůh stvořil člověka a člověk se podíval na Boha a říká mu, no k čemu tohleto je vlastně, jaký to má smysl? A Bůh říká, aha, dobře, bude tvým úkolem, aby se k tomu našel ten smysl. Já myslím, že asi jsme vyčerpali dneska čas. Já moc krát děkuji za zajímavou přednášku i dlouhou diskuzi. A tím ukončíme teda cyklus v tomhle roce, ale ne ještě v tomhle semestru. Bude ještě jedna přednáška, teda hnedka ten první nebo lednový týden, poslední týden semestru. A jak už jsme tady posledně týkali, bude to ta přednáška na téma prázdnota, nicota z filozofického pohledu. Děkuji.